to tedy tady tohle růžové pyžámko s krajkou. Vrchní díl je tady takhle na ramínka, má nahoře tady tuhle nádhernou kraječku. Potom mohla udělat Q&A a nějaké otázky jste mi psali, takže z toho mám velkou radost. Nepřemýšlela o tom, že bych chtěla přibrat. No samozřejmě, že přemýšlela, samozřejmě, že to opravdu většinou ti štíhlí lidé řeší celý život. Ukázat své kosmetické přípravky. Krásný den, vítejte u nového videa. Já začínám video teď maličko netradičně, a to ve cvičícím, protože se chystám cvičit, budu cvičit zase podle Kačky Fejčové Glow with Kay a dneska bych se chtěla dát zase pilates, má tam nějaké 16-minutové, takže jsem se říkala, že bych se mohla dát to. No a ještě jsem vám chtěla ukázat moji novinku v šatníku, co se týká cvičení, a to je tenhle komplet z Jim Beam. Hrozně moc se mi líbí vlastně ta podprsenka, která je takhle na zip, má i takové trošičku tluščí ramínka. A pak ještě klasické černé legíny, které vlastně teda mají tady nahoře takový pás, aby vám neklouzaly, což mi přijde naprosto super a dneska teda se těším, až ten komplet vyzkouším. Tak jdeme na to. It's all gonna be good. So breathe like you know you should. Yeah, breathe till you've understood. Until you're feeling like it's up again. Feel the sunlight on your skin. Keep your heartbeat beating. Go on, breathe in. Byla jsem se podívat v Primarku a taky jsem tam něco ulovila, tak jsem se říkala, že bych vám mohla ukázat, co jsem si koupila. V Primarku mám asi nejraději kolekce pyžamek, pokaždé, když tam jdu, tak bych si minimálně jedno odnesla, ale říkala jsem si, že jich nepotřebuju určitě tolik. Každopádně tentokrát jsem si odnesla jedno pyžámko. A to tedy tady tohle růžové pyžámko s krajkou. Vrchní díl je tady takhle na ramínka, má nahoře tady tuhle nádhernou kraječku. Moc se mi líbí i ten odstín růžové, je to zase takové něco trošku jiného, přijde mi to takový něžný, romantický a vlastně vrchní díl stál 260 korun. K tomu teda byly i kraťásky a ty stály 235 korun. No a pak ještě měly i dlouhé kalhoty a to jsem si říkala, že bych si je mohla vzít určitě taky. Ty mají teda kraječku takhle jenom dole, plus mají kapsy, to mi přijde strašně fajn a ty stály 365 korun. A ještě k tomu měli i župan. A ten je za mě teda naprosto dokonalý. Mám vlastně na rukávech krajku, je opravdu dlouhý, já ho mám ke kotníkům a to mám nějakých 168 cm. Ale ten byl teda na mě docela drahý, stál 570 korun, ale hrozně se mi líbil, takže jsem si říkala, že si ho vezmu taky, abych měla takový jako komplet a mám z něho opravdu velkou radost. Už několikrát jsem vám ukazovala basic trička ze Zary a v Primarku měli hodně podobné, hlavně tím materiálem, takže jsem si říkala, že si je vezmu. Brala jsem si teda dvě, jedno stálo 155 korun, ta cena mi přijde strašně fajn a měli je tam ještě v bílé a myslím si, že v takové šedé. Pak jsem si tam ještě vzala legíny, které jsou do zvonu a materiálově mě hodně připomínají moje oblíbené legíny z Tezenis a ty stály 390 korun. A jako poslední tak jsem si tam brala sadu těchto ponožek, černé a bílé. Já si většinou ponožky kupuju v Primarku nebo v Pepku a tady 7 párů měly zrovna ve slevě a stály 65 korun, takže jsem si je hned vzala.
No a to už je vlastně z mých úlovků z Primarku vše. Dejte mi do komentářů vidět, co byste si třeba koupili teď v nové kolekci. Vy, co se vám tam líbí. Mně se tam třeba líbily i doplňky do bytu, nádobí, hrníčky, ale říkala jsem si, že toho už mám docela dost, takže další nepotřebuju. A co mi tam přišlo ještě moc fajn, tak byly i kufry na cestování. Už mají zase kolekce kufrů a mají je teda moc pěkné. Já z Primarku kufr mám a myslím si, že poměr cena kvalita je to super, protože mně se stává pokaždé, že mi ten kufr na letišti zničí, takže nechci moc investovat do nějakého drahého kufru. I když jsem vlastně měla na ten kufr obal, tak stejně mi potom přijel kufr bez obalu a celý poškrábaný. Takže si myslím, že nemá moc cenu investovat do kufru a v Primarku mají zrovna kufry moc pěkné a i za super cenu. Pouklízela byt a jdu dělat oběd. Popravdě jsem vůbec nevěděla, co na ten oběd mám udělat. Taky to tak občas máte, že nemáte žádnou inspiraci a nechcete pořád točit vlastně ty stejné jídla dokola. Já docela ano a tím, že vlastně vařím doma, tak to mám docela dost často. I když koukám třeba na TikTok nebo na Pinterest, tak občas fakt nevím, co bych na ten oběd mohla udělat, ale vzpomněla jsem si, že máme ještě zamražené bagely, takže udělám bagel s kuřecím masem. Kuřecí maso jsem si nakrájela na kostičky. Já do burgeru nebo bagelu přidávám cibulku, protože nám moc chutná, ale samozřejmě je to na vás. Maso smažím buď na klasickém oleji a nebo ghee. Přidala jsem ještě grilovací koření. Protože jsme měli od mamky čerstvá vajíčka, udělala jsem volská oka a bagel jsem si ohřela na pánvi, přidala sýr. Na opečený bagel jsem dala kuřecí maso, omáčku, já jsem zrovna dávala sladkokyselou, ale je to na vás, jaká vám chutná, přidala jsem i salát. Cibulku a taky samozřejmě opečenou slaninku, to úplně milujeme, potom vajíčko, no a rychlý oběd je hotový. Já jsem vám v minulém videu říkala, že pokud budete chtít, tak mi můžete napsat nějaké otázky, buď tady do komentářů, anebo na Instagram, že bych potom mohla udělat Q&A. A nějaké otázky jste mi psali, takže z toho mám velkou radost a můžeme se na to rovnou vrhnout. Jako první otázka tady je, prosím, co máte za metodu barvení, že máte nahoře tmavé a dole světlé, nebo máte vlásky přidělané. Tak já mám metodu barvení baláž, doufám, že to říkám správně, ale myslím si, že ano. A vlastně nahoře teda vlásky mám tmavší u hlavy, aby tam byl takový ten přirozený odrost. Myslím si, že i ke mně víc jde, když mám vlastně vršek tmavší. Jsem i jednu chvíli měla blondětý melír přímo od hlavy, ale to už mi přišlo, že už je na mě docela moc, vzhledem k tomu, že mám i tmavé oči. Takže jsme se rozhodli s Andrejkou, že budeme dělat baláž. Takže vlastně mám tak jakoby postupně zesvětlené vlasy až úplně ke konečkům a hodně prosvětlený tady ten vršek vlasu a jsem s tím strašně moc spokojená. Přijde mi, že to ke mně i tak jako hezky jde. No a jinak já mám vlásky teda přidělané, jak se slečna ptala, mám pásky a jsem s nimi teda naprosto spokojená, protože jak víte, já jsem vám už říkala ve videu, že jsem měla vlasy hodně zničené z předchozího odbarvování od jiné kadeřnice a já jsem vždy byla zvyklá na moje krásně dlouhé vlasy, opravdu jsem měla tak pod žebra a teď vlastně tím, jak byly zničené,
tak se museli hodně ostříhat a měla jsem vlastně třeba tak pocud, bych řekla možná. No a to právě jsem se v tom necítila úplně dobře a říkala jsem si, že by možná bylo fajn zkusit teda pásky. Přijde mi tedy, že by mi ty pásky nějak moje vlasy ničily a jsem s nima teda moc spokojená, vůbec se necítím, můžu si s nima udělat vysoký culík, můžu si dát vlasy takhle dozadu, nikdy mi ty pásky nevylízají. Jsem vlastně měla v minulém videu pásky sundané a měla jsem ty vlasy moc pěkné. A s Andrejkou jsme se i teď o tom bavili, že moje vlasy jsou teď kvalitou úplně jinde, že se tedy hodně zlepšily, protože samozřejmě tím, že tam mám i pásky, tak si je tolik neničím. A ještě i možná tím, že jsem začala používat teda ten Dyson, tak ta kvalita šla o dost víc nahoru a z toho mám teda velkou radost. A myslím si, že až mi ty moje vlasy dorostou do té délky, kde jsem měla předtím, tak potom už pásky sundám. Nebo je možná jenom maličko ty svoje vlasy pásky zahustím. Takže to by bylo vše k mým vláskům. Další otázka, jaký je tvůj nejoblíbenější parfém? Tak já těch parfémů oblíbených mám docela dost, mi přijde, ale když bych to tak měla shrnout, tak asi moje nejoblíbenější parfémy jsou parfémy, které jsou hodně do sladka. A například Prada Paradox, to je prostě moje stálice už myslím si, že tak 2 roky a mám ji teda moc ráda. Co jsem si ještě i hodně oblíbila, tak je Gucci Flora. No a potom ještě teď mám 2 novinky, ale ty jsou taky, jak říkám, prostě ty vůně jsou hodně sladké a je to Carolina Herrera La Bomba, to je takový ten motýlek. A pak ještě takovou tu novinku od Miu Miu, myslím si, že jste ji určitě zaznamenali. A tam je třeba složení lesní jahody, gardény, hnědý cukr, vanilka a olej z pačuly. Takže opravdu takové ty hodně sladoučké vůně. A naopak v zimě mám ráda trošičku těžší, takže Chanel Mademoiselle a nebo potom ze Zary Dupe na Baccarat. Tak tam mě taky moc baví a ty mám moc ráda. Mám tady ještě 2 otázky ohledně mé postavy. Jak se udržuješ fit? Jsi takhle hubeněnka od přírody nebo máš na to nějaký recept? Ráda tě sleduji, děláš svou tvorbu skvěle. A ještě nepřemýšlela jsi někdy o tom, že by si chtěla přibrat svaly nebo trošku objem? Pro mě jsou tyhle otázky ohledně mé váhy, nechci říct úplně, že citlivé, ale je mi u toho docela dost nepříjemně. Já se s těmito otázkami na mou postavu tak nějak potýkám, abych řekla pravdu, skoro celý život, ať už na základce, kde se mi děti smály, že jsem vychrtlá, nebo potom teďka vlastně už tak jakoby v dospělosti, kdy buď jsou to poznámky od lidí, které třeba vůbec neznám, anebo třeba i poznámky od mých příbuzných nebo mých blízkých, ať už je to třeba Ježišmarja, nej se, podívej se, jak vypadáš, nebo Ježišmarja, hlavně si nepřidávej, ještě bys tloustla, že? A musím říct, že mi je to docela opravdu dost nepříjemné. Já si myslím, že tu štíhlost máme v rodině, máme to geneticky, i moje segra je štíhlonka, mamka je štíhlonka, takže nikdy jsem opravdu neřešila to, že bych chtěla hubnout, nebo že si připadám tlustá, to opravdu ne. Spíš jsem i dost často řešila, že jsem hubená a že chci trochu víc přibrat, že lidi mi to vlastně v ozovkách dávají tak trošičku sežrat a je to teda jako docela dost nepříjemné, protože třeba jsem se s tím teďka i setkala. Byla jsem na kontrole u paní doktorky a setkala jsem se s těmihle poznámkami od zdravotní sestřičky. A já jsem teda takový člověk, že neumím se úplně asi postavit sama za sebe a něco tomu člověku říct, spíš se tak jako pousměju, ale měla takové jako 3 opravdu za mě trošku nemístné poznámky, i když ona si možná myslela, že je to vtip, ale ono tomu člověku to úplně moc nepřidá. A to byla třeba otázka typu, že no tak snad ta váha půjde do mínusu. Já teda nevím, ale mně to teda ani moc vtipné nepřišlo a opravdu mě v těchto situacích je docela dost nepříjemně. Jinak, abych se vrátila teda k té otázce, tak já si teda váhu nějak úplně neudržuji, neřeším ji, spíš se snažím jíst teď trošičku víc zdravě, i když jsem opravdu velký milovník sladkého, takže se tam pořád snažím někde najít ten balanc.
A jinak teda vlastně zase začínám cvičit podle Kačky Fričové, podle Glow with Kate, já její videa mám hrozně moc ráda. 2 roky zpátky jsem podle nich cvičila a musím říct, že mi i přišlo, že jsem měla trošičku lepší postavu, takovou osvalenější a zase to vypadalo, že vážím víc v uvozovkách, takže z toho jsem měla velkou radost a určitě se k tomu chci takhle zase pomalu vracet a vracím se. Ještě tam teda byla otázka ohledně toho, jestli jsem někdy nepřemýšlela nad tím, jestli nechci přibrat nebo přidat svaly a objem. A mně tyhle otázky občas přijdou tak trochu jako úsměvné, protože stejně tak asi jako byste obéznímu člověku úplně nenapsali, nepřemýšlela jsi někdy, že bys chtěla jako zhubnout, nebo prostě nějaké takové jako narážky na jeho váhu, tak stejně tak si myslím, že není úplně fajn psát hubenému člověku, jestli někdy nepřemýšlela o tom, že by chtěla přibrat. No samozřejmě, že přemýšlela, samozřejmě, že to opravdu většinou ti štíhlí lidé řeší celý život, protože se neustále setkávají s poznámkami ostatních lidí, který je třeba vůbec neznají, ale stejně mají vlastně tendenci se vyjadřovat k jejich postavě a třeba naopak vůbec neví, co ten člověk si může prožívat. Ten člověk může být třeba nemocný nebo může mít poruchu příjmu potravy a nebo něco podobného a teď prostě vy za ním přijdete nebo mu napíšete do zprávy, že nepřemýšlela jsi někdy, že by se jako měla sloustnout nebo ježišmarja, podívej se, jak vypadáš a jako opravdu to není příjemné a já teda nikdy nevím, jak na to mám reagovat upřímně a musím říct, že dost často mě to mrzí, i když je to od člověka, kterého třeba vůbec neznám a hlavně si myslím, že většina z nás má doma zrcadlo a ví, jak vypadá a proto mi přijde úplně jako až trošičku hloupé psát člověku, ať už je třeba štíhlý, anebo naopak obézní, hele, nechci s tím něco udělat, podívej se, jak vypadáš, ty jsi vychrtlá, nebo ty jsi tlustá. Myslím si, že ten člověk o sobě dost dobře ví, jak vlastně vypadá a nepotřebuje komentáře ostatních. No a to je asi tak všechno, co jsem k této otázce chtěla říct, protože já se s tím opravdu potýkám, řekla bych, že skoro celý život a možná třeba to trošičku někomu otevře oči a něco si z toho vezme. A pak tady mám ještě poslední otázku, co tě vedlo k tomu začít točit. Tak já jsem vlastně nad tím, že budu točit, přemýšlela už tak rok, možná 2, ale vždycky jsem se strašně styděla, bála jsem se, co na to ostatní řeknou, jestli někoho budu zajímat, jestli ty vlogy někoho vůbec budou bavit, co bych vlastně do těch vlogů dávala, protože mi nepřišlo, že mám nějak extra zajímavý život a většina těch youtuberek, které jsem sledovala, tak mi přišlo, že byli buď třeba na dovolených, nebo chodili nakupovat, nebo ukazovali hauly a že jsem si říkala, já jsem vlastně docela dost nudný člověk, ale pak jsem vlastně tak nějak začala trošičku víc natáčet reelska na Instagram. Musím říct, že mě k tomu i malinko dokopala vlastně Venera, se kterou mám spolupráci na Instagramu. Je to vlastně úplně moje první spolupráce a jsem za ní neskutečně vděčná. Já produkty od Venery mám hrozně moc ráda, to jsem vám tady už několikrát říkala. Takže si myslím, že to mě trošičku víc dokopalo k tomu začít točit, taky mluvit do těch videí, protože toho jsem se hodně bála a hodně jsem se styděla. No a pak jsem si tak jako říkala, že možná bych mohla začít něco natáčet i právě takhle na YouTube, protože mi to vždycky moc bavilo. A docela dost často jsme se třeba s kamarádkama bavili o tom, že zrovna teď nikdo moc jako videa nevydává a já nemám na co koukat. No a tak jsem si řekla, že bych to mohla zkusit. A proč vlastně ne? Protože si myslím, že mě to bude bavit. No a samozřejmě, že mi to hrozně moc baví. A od manžela jsem dostala k narozeninám vlastně foťák, na který natáčím. A takže ten mi v tom taky hodně pomohl. Měla jsem i velkou podporu od mé rodiny a blízkých, čehož si strašně moc vážím.
No a začala jsem točit vlastně kvůli tomu, že jsem si říkala, že je to něco, co by mě mohlo bavit, naplňovat a možná by to mohlo bavit i někoho jiného. A přijde mi, že vás to baví a z toho mám teda taky moc velkou radost. No a to bude teda z těch otázek úplně vše. Pokud byste třeba chtěli i příště se na něco zeptat nebo nějaké další Q&A, tak mi určitě dejte vědět. Já tady ty formáty videí mám moc ráda. Přijde mi, že se potom o tom člověku, na kterého vlastně jako koukáte, dozvíte zase trošičku víc a trošičku víc se vám přiblíží. Takže tohle je teda z dnešních otázek úplně vše. Krásné dobré ráno, dnes je neděle a my se akorát s Koudinkem chystáme na procházku. Venku už svítí sluníčko, mělo by být dneska 11 stupňů. Já si na sebe teda beru tady tuhle bundu, už trošku takovou jako jarnější. To mám teď novou a přijde mi strašně fajn, ale já vlastně na zip jenom odsud a takhle má kapsu jak tady, tak vlastně i tady, kterou si můžete zapnout a přijde mi jako super právě na procházky. Konečně už si můžu vzít na procházku i tenisky, takže si budu brát tady tyhle moje oblíbené New Balance 530. Já už budu muset jít, protože tady mám velkýho nedočkavce na procházku. They say the whole world is watered down. This town's lost its faith. Slečna mi tady na YouTube pod jedno video psala, jestli bych nechtěla udělat vlog z kosmetiky. Tak já teda na kosmetiku nechodím, ale říkala jsem si, že bych vám mohla ukázat své kosmetické přípravky. Úplně vám asi nebudu ukazovat dekorativku, protože takové ty oblíbence jsem vám už ukazovala v některých předchozích videích. Každopádně pokud byste chtěli vidět moji sbírku kosmetiky nebo kosmetiku, kterou opravdu používám a nedám na ní dopustit, tak určitě mi napište dolů do komentářů, bych mohla udělat ohledně toho video. Ale říkala jsem si, že vám ukážu svou pečující kosmetiku, protože tam se mi ta rutina maličko změnila. Zařadila jsem tam trochu jiné přípravky a vlastně i jeden přístroj, takže se pojďme společně na to vrhnout. Teď vám tady budu ukazovat přípravky a masky, které nepoužívám úplně denně, ale používám je většinou tak 2krát do týdne. A jako první tak jsou tady tyto masky. A myslím si, že je určitě znáte. Jsou to teda masky od Biodance. Jedna je hydratační a druhá je s kolagenem. A já tady ty masky mám teda moc ráda. Sice si je nedávám na noc, protože mi kloužou, ale většinou, když jsem prostě třeba v sobotu celý den doma, tak si tu masku dopoledne dám. Ona ta maska je taková gelová a potom po nějakých 3 až 4 hodinách na obličeji tak vám úplně zprůsvitní. A musím říct, že ty masky jsou úplně super. Krásně vám tu pleť vyživí, zhydratují, máte ji takovou napitou, takže ty si moc ráda kupuju. Co teda moc ráda používám, tak jsou ještě tyhle polštářky pod oči. Používám je většinou ráno a ne teda denně. Každopádně tyhle ty jsem kupovala, myslím, v Tetě. Je tam 60 kusů. V každém tom balení vlastně máte takovouhle špachtličku na nabírání těch polštářků a potom ty samotné polštářky vypadají takto. A za mě jsou teda moc fajn. Krásně to oční okolí zhydratují, máte ho takové jako napapané a napité a určitě si myslím, že takhle to balení po těch 60 kusech vyjde lépe, než kdybyste si kupovali samostatně vlastně takové ty polštářky pod oči po 2 kusech si myslím prodávají v drogerii. Co používám už opravdu delší dobu, tak je tenhle exfoliant od Dermalogiky. Je to vlastně takový prášek, který se potom po kontaktu s vodou změní na kašičku. On odstraňuje z pleti odumřelé buňky, tu pleť zjemňuje, vyhlazuje a já potom mám vždycky úplně nádherně jemnou pleť, když si ho dám, takže ten je za mě strašně super.
Když mám pocit, že mám hodně černých teček, tak používám tady tuhle masku v tyčince. Je to maska od značky Madagaskar, je to teda jílová maska, která by měla obličej zbavovat černých teček, kožního mazu a přijde mi, že vždycky, když si ji dám, tak ty černé tečky tak jako docela mizí a nemám jich tam tolik. Když si přes den nedávám masky od Bidens, tak si občas na noc dávám tady tuhle kolagenovou masku od Medicube, já už jsem vám ji ukazovala v minulosti ve videích a ta je ze mě teda moc fajn. Vůbec mi nikde nesjíždí, krásně přes noc drží, na pleti mi nevadí a tu pleť mám potom ráno úplně takovou jako glowy, napapanou, hydratovanou. Tu masku mám moc ráda a až mi dojde, tak si budu kupovat určitě další. Na odličování a čištění pleti teď používám čistící hydratační krém od Korika, je fajn, pokožku nedráždí, odličí a vyčistí to, co má, ale chtěla bych teď zkusit dvoufázové odličování, kdy nejprve vlastně tu pleť odlíčíte nebo vyčistíte přípravkem na olejové bázi a pak ji ještě dočistíte nějakou pěnou nebo krémem. Tak mi dejte do komentářů vědět, jestli máte třeba nějakého oblíbence na dvoufázové odličování, protože já tak jako tápu, který ten přípravek je fajn a který bych si měla koupit. A při odličování pleti mi pomáhá tady tento přístroj. Já si myslím, že ho mám z Notina, mám ho určitě 3 nebo 4 roky a je teda strašně fajn. On vlastně tu pleť tak jakoby masíruje při tom odličování a dokonce i hřeje, takže je to strašně moc příjemné. Novinkou v mé péči o pleť je tady tento přístroj od Ego, já jsem ho kupovala na stránce Ego Glow. Vychytala jsem tam zrovna na ně nějakou akci, ale myslím si, že oni ty akce mají docela dost často, protože mi pořád chodí e-maily s tím, že ho zrovna mají ve slevě. Je to tady přístroj, který by měl mít 7 technologií a 4 režimy a má teda 4 světla. Červené LED světlo, potom takové žluté, fialkové a modré. Měl by tedy pomáhat vstřebávání kosmetických přípravků do pleti, taky má neinvazivní liftingový efekt, snižuje viditelnost porů a sjednocuje tón pleti. Ta pleť je po něm taková zářivější a taky by měl napomáhat snižování otoků na pleti. Mě ta péče o pleť s ním teda o dost víc baví a dost často vidím vlastně, když si přejíždím tím přístrojem po obličeji, jak mi vlastně jakoby pracují ty svaly třeba tady u oka nebo právě u pusy a já ho mám tak 2 měsíce a přijde mi, že tu pleť mám trošičku takovou jako vypnutější a že třeba i ty nosoretní vrásky nebo ty vrásky okolo úst mám menší. Tady toto sérum od Madagaskaru, které tedy zužuje pory a stahuje a zpevňuje pleť, které používám tady tohle Glazing Milk od Row, to já už ho tam mám docela dost málo, ale určitě si budu pořizovat další, protože ono je strašně příjemné na té pleti. Tu pleť by mělo hydratovat, zanechávat ji zářivou a taky posilovat kožní bariéru. Co je taková moje stálice a kupuji si pořád dokola, tak je tento krém od Dr. Altea 345. Je to tedy hutnější krém, ale zároveň se krásně do pleti vpije, vůbec pleť nezatěžuje, pleť je po něm hydratovaná, on vlastně sklidňuje citlivou a podrážděnou pokožku, taky redukuje stopy po akné, což si myslím, že na mé pleti určitě funguje a za mě je teda opravdu skvělý a kupuju si ho pořád dokola. Co poslední dobou moc ráda používám, tak jsou tady tyhle tonizační polštářky od Medicube, které vlastně mají v sobě PDRN společně s kolagenem. V balení jsou takhle jednotlivě napuštěné polštářky společně s pinzetkou, které vlastně si potom dáváte na pleť. Měly by teda tu pleť hydratovat, sjednocovat a taky by měly udělat takový ten glow efekt a jsou teda moc fajn. A jako poslední, co tady mám na pleť, tak je tento gel od značky Madagaskar, který by tu pleť měl hydratovat, měl by posilovat kožní bariéru a taky minimalizovat pory. A je to takový hodně jako chladivý gel a strašně příjemný na pleti. Mám tuto vanilkovou masku na rty od Laneige. Já už jsem úplně na konci, ale určitě si ji budu pořizovat znovu, protože je super. Já mám docela dost velký problém s tím, že mám rty hodně suché, takové popraskané, ale pokaždé, když jsem si tu masku dala, tak vlastně ty suchá místečka nebo prasklinky najednou zmizely. A měla jsem ty rty nádherně hydratované a navíc krásně voní.
rozstříhané, takže ho půjdu ukončit. Já doufám, že se vám vlog líbil, byl to zase takový hodně domácí vlog, a že jste si ho společně se mnou užili. Budu ráda za každý like, odběr anebo komentář a budu se těšit u dalšího videa. Tak se mějte krásně, ahoj!